Děti vysedat. Milí rodiče, děti ze třetí třídy si pro vás připravili malý vánoční dárek. Byl jeden domeček, v tom domečku stoleček. Na stolečku mistička, vlastní kočička. V domečku bydlela velká rodina. To je táta, to je máma, to je děda, to je babička, to je vnouček, malý klouček. Od rána do večera stále něco dělá. Thank you.
je myška, od hlopody vníška. Od sásky uveze, veze, kroutí, od sáskem si kroutí. Z oblohy se na zahrádku dívalo se sluníčko. Jak se kreslí sluníčko, uděláme kolečko. Oči, uši, pusa, nos a už jsme je sluníčko. Jak se kreslí sluníčko, pusa, nos a už svítí sluníčko. Teď spolu sluníčko pozdravíme. Teď se rovně postavíme a sluníčko pozdravíme. Dlaně otoč k sluníčku, spoj a dej je k srdíčku. Nahoru své ruce zvedni, nad hlavou jí svoj, dej je dolů k srdci svému, pozdrav slunce. Najednou zafoukal silný vítr. Velký dešťový mrak a začalo dešťových kapiček. Zapršelo. Travička se zazelenala. Thank you.
dědeček byl velký zahradník. Na komínka, na hodu, tak, výborně.
Sněží z veliké výšky. Pojď, Krištůvku. Žana. Výborně. Sněží. Kaj, sněží. Kaj, pořád ještě sněží. Ještě pořád sněží. Tak. Počkej, výborně. Já si dám pizzu. Nemáme tašku, kdo tam jsou. Vánoce, a to bylo moje, kdo mi to bylo na paní učitelce. Výborně.